Nevím, na co to je tu, ale... Tak. Dobrý den, dámy a pánové, T-Rock to právě odstartoval a jdeme rovnou na věc. A jdeme na deep dive. Čau, vítám vás tady. Máme tady stejnou sestavu jako posledně, to znamená já, Mikey, Donang a T-Rock. Takže můžete očekávat úplně stejný shit, co předtím. A zajímavý je, že jsme se rozhodli rovnou začít těma deep divama, který jsou asi trošku ostřejší. Pánům se to zdalo moc jednoduchý, tak přitvrdíme. Přesně. Máme si tady panáka temného Morkitu. Panák and Stone Bros. Děkuju ti, Bunny Maru, čau, vítej tady a děkuju za 5 sněhuláků. Tady to je takový líp, že nás netahá k zemi, no tak víš co, pořád ho to učíme. A kde to začíná? Aby se nenudili, že jo? V raketě, klasicky. Tak jdeme do rakety. To už někdo sedí? Jdu na ne? Jo, já čekám, já si vypisu ještě na Facebooku. Okej. Okay. Let's hit it. Proč to nestartuje? Kluby neplnory jsou dostupné pouze pro povýšené hodinky. A jo, to koukám. Takže tolik deep diveu. Čau, Rambe. Čau. No, takže čete. Viděli jste, jak vypadá začátek hlubinného ponoru. A tím jsme asi skončili. Víte, na co se máte těšit? Takže tohle to nás čeká někdy do budoucna. Na kolikátém levelu je povýšení, tak? 25 nebo 30. Jo. Toho trpaslíka. Jo. Ale deep dive šel dobře, všichni jsme ho přežili, to si myslím, že je fajn. Jako dobrý začátek. A jeden by skoro řekl, že to byl speedrun tohleto. Já myslím, že líp to nešlo. Zapnu tam nějakou vaší misi a... Víš, jak se jmenuje tato mise v češtině? Něco nahýho. No. Nahá zrada. No, naked podvod. Přeložená jen půlka. Podvod, naked podvod. Čau, Dampe, ahoj, vítám tě tady. Mrož a jeho mrožeginové, ne asi. It's good to be back. Částečně. No a to, o čem, salvage operation tu jsme ještě neměli, ne? Ne, Muli jste ještě ne, ne to, neopravovali. Okej. Okay. Jde o to, že zachraňujem skrepy po neúspěšný misi někoho dalšího. No, zapomenutý Muli a tak. A previous crew lost their mini mules, their drop pod and their lives in this cave. Find and repair the lost mules, get the drop pod operational and return to base. Expect heavy investigation to mess it up like your former colleagues. Jak po nás ani nechce, abychom jako zachránili jejich těla, že jo? A to se tady nehraje. Potřebujeme techniku. No. Ne techniky. Prosím tě, schedule není, neboj se. Jenom tohle už je pátý stream po tom návratu, co? Docela letí. To je tohle. A kolik z nich bylo trpaslíků? Ty byly dva Fortress a jeden a tohle je druhý Deep Rock Galactic. Tak to je 100%? To... 100% trpaslíků, no. Rocks and stones may break my bones, but beer will never hurt me. A trošku bych se podepsal. Já trošku doufám, že Benimaru už jako nejezdí tramvají v Bratislavě, protože prostě já tam, dokud tam bude jezdit tramvají, tak já tam prostě nejdu. Toho města. Můžu poprosit platformu tady k tomu? Bežím. No, jako já bych to možná vykopal bez ní, ale... Tak kde jsi? Markni mi to, please. Krapovane, let's get it. A, vidím. Okay.
Mhm. Propa. Upgrady. Born ready. Jo, všetky tie special suroviny potrebujeme na jednotlivé upgrady zbraní a ostatné ekvipu. OK. A kudy dál? Tady je cesta dál. Molly is on the way. Jezdíš stále, a je. Ale my jsme asi docela rozfrclí, co? Dobrý. Takže jako začíná se tady z toho stávat místo mrožího streamu celkem trpasličí stream, což mi vlastně taky celkem vyhovuje. A nic. Ale Funky Wood, budu postele. Víte, co ale blbý? Já jsem si předělal perky, upgradey. A nepamatuju si, co jsem si tam dal. Jako vůbec nevím, jak to hrát. Jo, je tady. Au, to byla dobrá rana. Jako? Tam jsme dostali jako takovou hezkou tečku, no. Jaká bumalopa, ne? Jo. To je ten klaster granát velký chodící. Bacha, uteč. Dobrý. Jo no, to byl rychlej stream. Mohli bychom dělat tyhle ty streamy, že jo, dokud se neumře. Jak se umře, tak končí stream. Dík. Výheň potěru. Pojmenujeme to Stream Dead Procent. A jak začali lidi na chatu psát mrož down, tak jsem si říkal, tyjo, ono to spadlo. Děkuju za raid, Benimaru, děkuju. Au. Nějaký plivač. Holy hell, toho potěru tady? Jak jsme na tom s Nitrou? Pořád na Slovensku, ne? Ještě to není uherská kolonie. Všetkého do času. Já jsem nějakou smírou. Měli bychom... Máme 63. Ještě 17 nám chýba. Já mám 7. A tamhle je to? Co je tohle? Co je tam mula? Healthy. Aha, pardon. Jsi hore. Jo, ty hledáme. Respektive potřebujeme opravit jejich nožičky. Přesně tady ty, co jsou na zemi. Když jsou zaseklí v zemi, tak je vykopnout a doníst. Vypojil jsem nohu, jsem dobrý. Vím se, to jak ten starý vtip, který říká, že černý humor je jako nohy, nikdo ho má, nikdo ne. Mi benzín. Co tohle? Aha, jsou to HPčka. No, Halranis, ahoj, vítej. Hej, vítej. Tak jedna hodová. Míš jede. Ale až bude
až bude mít to. Jo, vidíš to, máme granáty, já jsem na ně úplně zapomněl. Někde tady pípá druhá mula. Jo, tam. Tady to jsme umí. Brat. Nevím, kde má nohy. Jsou vidět na tabulátoru. Terrain scanner. A tady je noha. On, přijatelé. To je první mapa, kde jako používám aktivně pistolku. Kdyby k něčemu byla teda. A ono je semi-auto. To je hrozný. To má damage. Musíš potunit trošku. Tak ho bude chtít. Ono by teda možná pomohlo, kdybych nebyl úplně levej, ale... Když jako, když se reálně trefíš do těch nepřátel, tak jim to damage dává. Tady je nějaký zelený kámen vevnitř. Nice. Minerály. Nice catch. Dík. A závěs, a je to za dva body. Ale my jsme trpaslíci. Hodím vám tam nahoru nohu. Hop. A možná ještě jednu. Jo. Dobrý, potřebuji. No, my tam nemusíme vracet jenom jako jednu nebo dvě. Ale chce jich to víc, no. A pak ji musíme ještě opravit. Jo. Zvedaj ty nohy, to je docela creepy. Dělej to pořádně. Chce to, aby pomohl. On zvedá morálku. Tak se vrátíme k dropodu. Který je tamhle. Ještě nemáme apoku. Jo, počkej, on ještě fixnout to, jo, modul. A jo, jo. Ten tady taky nechali. Povídáci. Chce se starat o firemní majetek, že se nestyděj. Oh! Oni by se aj keby nezomreli. No právě se, že si dovolili umřít. Jej takto. To bylo chvilničku k vám. Možná si pýtali najprv approval. Já. Uplink ready. Triangulation initiated. Do not leave the triangulation zone or we will lose the connection. We only got one shot at this. Au. Aha. Došlo mi světlice. Kolik plamenometů? Asi zavoláme dropod, ne? No klidně, čímže se volá dropod? Pětkou. Pětkou. No, pojď. Ahoj. Přepač. Nevím, co to bylo, ale vzalo mi to celý štíty. A pište, jo, jsem za těma střelil. Jako u vás na Slovensku máte jako 300 gigový internet, jo, a simky. To je docela hustý. Mám jako granát. Pát, co tak zmazalo? No,
šok termální. Ty? Já jsem ho zmrazil a ty jsi ho zapálil. A tomu dává damage. Takhle. Takže takhle vymakaný. To pustý. Za 20 Eček 300 giga neomezené SMS a hovory. To není vůbec špatný, tyjo. To je hodně hustý. Cože? Excuse me. Tak vrtej, no. Potřebujeme to zapojit nahoru. Tak tady prozkoumám. Tady máme takový hezký výles. Tady jsme byli už. Ježišmarja, to je... Opresor, dole. Umí tu energii převážet bezdrátově? Když kdyby jim s tím pomohl Apple, tak to mají určitě už hotový. To málo pojít. What the hell is this? Pak nějaký starý dropod. Ty, kde je dropod? No jo, no jako... No, tady. Rusty resupply pod, to vidím poprvý. Ale pouštím baterky, jo? Opravuju to. Vydrž, já opravím tady to. Jo. Než to úplně pustíš. Dobrý, já jsem zastavil. Ještě dám květočky. Jaha, dobrý, tak to je prostě jeden resupply. Jo, tak okay. Já se vemu. Pak se vem. To můžeš pustit asi. Zajímavý. Hezky ta psát s kámoškou. Ale kloboučky už nejsou, kloboučky už nejsou. Ale užij teda jízdu a psaní s kámoškou, prosím tě, nikoho nepřejek hlavně, jo? Kde si máš na sobě tu masku Plague Doktora. Stay close to keep them operational. We're expecting an increase in hostiles. Je to lítá na elektřinu, jo, ta věc. Okej. Okay. No jasně. Oh, holy hell. Oho. Dobrý. A ten gas můžeš když tak zapálit a on zmizí. Aspoň myslím. Moc se mu nechce, hele. Tak možná to je naopak, když umře, když hoří, tak to nevypustí. Nějaká spojitost tam byla, každopádně. Ale důležité je, že máme kytku. Já mám ještě dvě u seba. Dvě, jsou tři, čtyři, takže jedna nám chybí. Já dvě mám u sebe ještě. Aaaa. Když to tu trošku provrtáš, ať je tu víc místa. To bude víc místa. Dola. Say no more. To je dobrá práce. Tak uspokojený. Plný zásobník do pušky. Kde oni sem lezou? Ze zhora z té díry, odkud to padlo. Z dola potěr. Vidíte, já jsem zapomněl, že mi došel benzín.
máš to. Vidíš to? Kdyby měli plamenomety na to, plamenomety na elektřinu, tak se jim to nestane prostě tohle. A to taky někde byl v tom Vertalertech? Byli ne, ty Tesla Coil Soldiers. A já jsem pošel. A teď tak jako víc ležím, než funguju, ty vole. Takhle, Pretorian, OK. Já jsem bez munici. Já podobně. Poslední dva zásobníky do ťažké. No, počkej, já taky, ale úplně. Aha. Volám drop pod. Ty brkovnici toho moc nemám. Nebylo úplně moudrý to nechat dojít až takhle daleko s tím nedostatkem munice. Ježiš, on je tady tenhle ten. Nice. Takže se ti to líbí. Já už pomalu cuvnem preč. Už tak přebíjej. Něco ma chytilo. Vidím. Tady to ta mucha. Víte, jak se jmenuje ta moucha v češtině? Makeří... Já jsem to nestihl všimnout. Makeří kradma. Pavoučci zatím jako vedou, no. Ale proč ty granáty, co házím, nevybuchujou? Já zase teraz mě. Ne, preč. Holy! Holy, ty krása. Mě zabil atomový výbuch, mě už asi ani nehledejte. Ale neměli jsme být v tom modulu? A jo. Asi jsme se zabudli. Ne, skoro jsem tam stih, aspoň já. Nevím, jestli tam to sfailuje nebo ne. Jak failer? Zachránili jsme muly a zachránili jsme modul. Já to vidím jako úspěch. Já jsem nevěděl, že máme tak málo času, já jsem nekoukal teda poprvé. Já taky ne. Nic, tak to dáme ještě jedno. Co, čete, to nás nemůžete upozornit na takovýhle věci. Jo, no. To pak nevidíte, že nevíte, co děláme. Když tam byl obří odpočet, no jako byl, no? A co? Ale tam byl aj obří chrobák. No? Právě, ten byl šťavňatejší. Všetci chceli vytočit dimič, nikto nesledoval odpočet. No, Dejme tomu, že to bylo na rozehřátí. Přesně. A počkej, ještě já jsem se chtěl podívat jenom... By the way, Mondy granát si takisto věš změnit. Máš tam několik typů granátů. Když se ptáš, že tvoj nevybuchuje. Právě nevidím, kde, že jo? Jak máš tu sekeru? To je tvoj granát. Pravo druhý od spoda. Tam máš hečko.
Já jsem tradicionalista. Tak ale už aspoň víš, proč nevybuchuje granát, protože hážeš sekeru. Zase na druhou stranu taková sekera, která vybuchuje. To bylo stylový. No. Mě bys to třeba líbilo. Víš, Tomáš, jak ty, jak byly ty německý... Kluz na něj nalepit granáty. Jak právě padlo, jak byly ty německý granáty, víš, tak se inspirovat. Já jsem čítal, že v Austrálii dokonce testovali granáty bumerangové. Byly dva prototypy. Už to hodíš, hodíš, ono se to vrátí granáty. A pak to vybouchne. Bez toho vrátění se. A vraj to bylo velmi, velmi dobré, velmi úspěšné, akurát se to nechtilo, lebo s tím věděli narabať iba Austrál. No, to je jasný, jo. Já jsem právě přemýšlel, že jako k čemu je granát, který se ním prostě vrátí. Aha, ok, v těch vajíčkách jsou potěry. Form colleagues? Nevím, o čem mluví. Teraz ideme upratať sami po sebe, hej. No, no, ale prostě nevšimneš od počtu, no. Pár malinkatých číslíček. No tak jinak Dwarf Fortress jsem vydržel nemodovat přesně 91 hodin. Nějaký quality of life nebo rovný hack? Jo, hele, mod, který ti, jako takhle, čekám až vyjde, příští týden snad by měl být na Steamu DF hack, což je jako insta-install. Už jenom proto, že to prostě opravuje pár docela hnusných bugů. Ale... Jinak to je o tom, že na tlačítkách se ti zobrazují klávesové zkratky, což mi přijde jako super. To jsem si dal taky, no. A pak tam je do toho, jak se to jmenuje, do slévárny, že můžeš slévat rudu podle finálního produktu. Víš, takže to není o tom, že smelt tetrahydrite, ale je to smelt silver ore. Smelt silver bar a že to rovnou jako... To je pro ty nováčky, no. No, je to přijde super, protože mi přijde úplně tardit to klikat po jednom. Oh, no. Dobrou noc. Co jsem to objevil, ty? To nevím, ale vrať to, odkud to přišlo. Bylo ve tmě, tak já zhasnu. Ten potír je strašně otravný. A ještě horší jsou potom také ty, nevím jak se volají, nepochytil jsem ještě nikdy jméno, ale tak vyzerá to jako mozog letající. Jo. Takisto to jde dole na jednu ranu jako potěr, akurát je to ještě otravnější, protože to lietaš. Já tomu říkám přesně tak, mozek. Já bych mohl možná přestat plýtvat palivo na ten potěr a mlátit je krumpáčem. Tohle... Vlastně jako dost dobrý plán. Jo, tady je potěr spawner. Ale mě jsou tady všude ty vajíčka, že jo? A byl jsem hlubtíka, abyste věděli. Je dobré. Co tě k tomu vedlo? No, to zlato, který jsi žral. To víš. Já jsem jednoduchý trpaslík. Vidím zlato, jsem schopný pro něj zabít i svoji matku. Právně. Au. No, a teď hledáme teda nohy. Teda teď hledáme ty... Muli. To je nějaká bedna?
Jo, no, to je tam ten... bude nějaký dropík. Nějaký skin. To je ten ra... Jo. Mhm. Akorát ještě nevím, ako sa to unlockuje. Vždycky to unlockoval někdo za spoluhráčov. Holy hell, tady je zlata. Milujem ty mapy, no, kde sa ti naskalňuje strašně veľa tých lupíkov. Au! Tam u toho modulu je ta bedna. Jo, to se, to je k tomu modulu. Aha. Budeme startovat. Tady je gejzír, na který když vlezete, tak vás katapultuje úplně jako do pryč. A když spadnete, tak vám to sežere všechny štíty. Víš, co je ještě lepší? Že keď vyskočíš a náhodou nějaký spoluhráč popod teba prebehne, práve keď ty si vo vzduchu, on ťa odrazí niekde, vysoko. Strašne veľakrát sa mi to stáva. A presne to sa stane, čo si povedal. Dopadneš a prídeš o všetky štity a väčšinou ešte aj o nejaký ten life. Hele, Banská Bystrica. Kde máme tu? Pani. Ani Mulu? No. Ani Mula je jenom C-čko daleko. Tak zlato je na maximu. Neznám nic takovýho. Jsem tak viděl úplně jako super komik, že jo? Kdy Gunner v tom, v důchodu, seká trávu takovým tím křovinořezem. A má jako flashbacky zpátky, když střílel z toho kulometu, že jo? A de ten křoviňák vrátí, tak se ho ptá, jestli jako bylo něco špatně, nebo jako co, a on říká, ne, jako je to super, jenom jestli nemáte nějaký se zpětným rázem. Jak jsi tu nohu tady viděl? Tropa. Boom, baby! Clip it, men are down! Pokud někdo uvidíte HPčkovou rudu, tak mi dejte vědět. Vím o někom, komu by se hodila. Jako mám problém... Au! ...kouknout do téhle jeskyně a nevidět jí, jo? Asi tak. Ale já jsem tady potkal nějakého velkého pána, který jako fluše. On mi docela vysvětlil, že... ...včera bylo pozdě. Dávej, tady máš vodku. Dík. Mně nedošlo, že zatímco ty se jako přitáhneš dolů, tak já prostě spadnu. To je další zajímavá věc, co jsem si všiml za ten týden, co jsem to trošku hrál. No. Keď se ten scout přitahuje a stojíš před ním, tak jde aj s tebou. No, to sa mi stalo, bežali sme niekde. Ja pred scoutom, on sa priťahol cezo mňa a jak sa ťahal, tak ma vzal zo sebou. Neviem, či to je schválne, alebo to bola nejaká náhoda. Trošku textúry tu tiež občas pokulhávajú. Ďalme pokus, jo? No. Sam asi šel moc vysoko. Nebo si moc tiškej. Skús len rovno pred seba, niekde. Ne, aha, prostě v obědu. Okay. Tak to potom byla náhoda. Ale bylo by to jako docela hustý bug. To byla náhoda. Škoda. Kámo, to by šlo tak hrozně zneužívat. Právě. Kde je ta druhá? Lock and loaded. Této mapě je takový. Už? Máme jednu. To tady jako stojí a chilluje. Tamhle je ta druhá. Takže někde tamhle, kde je Donang.
Já vidím tady jednu. Já to nevidím nič. A tak to robím. Tamhle taky nějaká zelená kostička. Pojďme, co zdá. Zelená kostička nie je naša mula, ano. Myslím, jo. A? Jasná chyba na straně hráče. Kámo, my neděláme chyby. Like ever. Teda, na občas. Jej, květok. Boha, my máme třeba 4 z 15, ok. Já jsem jich teď jako našel asi 6. Super. Já mám 2. Ale tady je to najtom? Docela takový obroučený. Ty muly. Pretorian, ty čo chceš, chceš pivně? O, já si myslím pro HPčka. Tak mám sám jako 11, takže já si myslím, že... Mhm. Díky tak? Hello. Hey, čau. Jo, shoříš, ty vole. Jako? Takhle, takhle v tom multiáku jako dobrý, ale fakt se nedovedu představit hrát to v singlu, tyjo. Jestli je ten spawn rate stejný, nebo jestli je nižší? Je nižší. Okej. Okay. Je to trošku nastavení podle toho, kolik nás tady je, no. A, to je dobrý. A líbila by se mi tam prostě Twitch integrace, víš co, jako to bylo ve Vermintide, to by bylo úplně bomba. No už vidím, jak stojím někde úplně jak prdeli, jak teraz. Na útěse odka se nemůžem pohnout a Twitch mi tu naspawnuje 4 pretorianů. Ďakujem. Mně se líbilo, jak jsme hráli to, jak se to jmenovalo. Jak tam stavíš ten build jako cestou. No. Jak jsme to dohráli všeho všude jednou, protože to vždycky buď spadlo nebo něco. Víte, co myslím, ne? Tak okay, chytám. Jak začínáte jakoby... Jak postupně nacházíte ty boony, že jo? Ty boosty. Á, jasné, chaos wasty. Jo, chaos wasty, to je přesně ono. Bude velké boom? Bude velké boom. Big bada boom. Bada boom. Tam stála zeď? Kdysi. Kde máme Mulu? Mohli bysme pustit ten event. To bylo jako Mulu, ale... Maybe we're not gonna die after all. Každopádně chtěl jsem říct, že by to byla pecka mít tady nějaký jako podobný mod, víš co? Jak jsou ty deep dives? Tak něco v tomhletom stylu. Toho by ti tam Twitch sypal ty brouky. To zmáčkneme. Jasně. Kudy po čem jdou, na čem stojí? All mules secured. Když jsme mají dvě malé, máme jednu velkou. No, ty dvě malé jsou ty, které jsme zachránili. Já vím, ale ty před náma měli... Naloží. Měli dvě malé. A máme jednu velkou. Chápeš? Aha. To byly nějaký singláci. Asi jo. Máme privilegie. Dobrý. Já
No a co teď? A pokud máme... Jo, máme opravit tady ten... Yes. No, na druhou stranu. Jo, tohle. Tak mi nějak to vypadá, když se snažím cokoliv opravit já, ty jo. Máte toho kladivom, kým to nezačne fungovat? Ano. Dobré. To je fajn taktika. Zatím to nikdy nefungovalo, ale jednou určitě bude. Určitě. Keď začneš opravovat klince. A čekám, až se mi do ruky dostane nějaká sovětská technika, víš? Mhm. Ale no tak. Kde ležíš? Už nikde jsem se zdvihl. Zase to klidně můžeš dělat trošku i z místa, když jsou takhle ty pointy. To můžu. On tu není taková klaustrofobie. Nice. Oh, žádný mě týpek, nech mě bejt. Tak dělej, člověk tě jednou přehřeje. No, než ses připojil té roku, jak jsem říkal klukům, tam na Discord posílal, pak mrkni. Ten trailer na tu hru a la Darkest Dungeon. Podívám. Na to kreslený jakoby ve středověkém stylu, in kulináky, myslím, co to jmenuje. A přišlo mi to naprosto geniální, ta hra. To už netvíhnem. Stoupněte si do toho někdo? Ohrožujete úspěch mise. Kluka z nás je mrtvá. Máte z toho, že tu nestojíte. Já si tady sežeru to. Naftu. A co to je v těch plamenometech? Co velkýho se sem? U toho hoří. Tyran. Aha. Au. To co bolí? My tady máme štít? To máme. Ale Gunner má na štvorke štít. Jo, ale by to nič nerobí. Robí. Ľudne v takom nejakom vyhrotenom fajte to hoď na zem. Ono, ja som si všiml, že ono... Dá sa i resnúť. V tom. Když to hodíš na mŕtvolu, tak v tom v klidu resneš. Neotravujú ťa. Áno, ono to drží nepriateľov mimo. Ale technicky za to môžeš C4 nebo niečím to schodiť dolů. Tady tu věc. A nevím kde? Nebo vrtákem. Tamhle. Aha. Pěkný. No to s tím házením té C4 není zase tak ostrý. A ona vybuchne, alebo čo se tady stane? Za chvíli. Teď. OK. Explosives, Blights! Are in the hole? Dlouhou rozbušku. A nic. Tak to prohrtej. Ještě jednou. No, skoro. Skoro. Nice. To nemůžu chytit. No, nádhera. Takhle je to příjemnější. Fuel cells connected to drop pod.
To jsem to teď udělal. Já když zkusím přebít vrtáky, tak on je dá k sobě. To všetky zbraně, respektive equip, který máš v ruke, když ho máš full nabité, tak při přebití to urobí nějakou animaci. Nebo když ho nemůžeš nabít vůbec. Mhm. Zkusit. Jak si hraje s tou bombou toho benzínu? Doufám, že to nebylo schválně. Ne. Ani vůbec, co ti to napadá? Taková diskotéka tady tohle. Já vždycky zapomenu, že je tady friendly fire po nějaký době. Mm-hmm. Říkám si, tak já vás zachráním od těch brouků, pokropím to tam a v tu chvíli mi to dojde. Nezapomeňte, že až se to nabije, tak jdem do drop podu, jo? Jak by se mohli zabudnout? Proč to tady metuješ jako? Au. Ou. Metagaming. Boří. Dobrý. Get him down. Kolením půjčím. Jedno zásobování. Máme minutu a půl. Aha. Kde je? Lez do toho? Jo, tady. Ne. Aha, ono to ještě není. Jsou otevřené tady někde. Tady. Jo, jo. A pak to máme jako nemyslnou, když se to pořád otevírá, nabíjí. A 34 na pořád nic. Protože to je powering up. Je powering up, jo. A tak granáty držet kratší dobu, chápu. A to, co tady lítá, takový ty malý mušky, co vypadá jak takový ty náboje. Z tý biologický gany z Half-Lifeu. Tvoje granáty. Můžeme se zuka. Dobrej, jdem dovnitř. To vypluje z granátu také malé drony a robí riadnu paseku. Aha. Hezky jsme to zvládli. Easy peasy lemon squeezy. Druhýkrát. Nebudeme si klamat. Ano, už po druhý jsme to hezky zvládli. Předtím to byla jenom happy little accident. Oh. Konostní body další úroveň. Na úrovni 4, abyste věděli. Oho.
z. Nice. Určitě si nezabudnite ísť čeknúť potom upgrade equipu. V začiatku to veľmi často ponúka nové upgrady. Vydážím k equipu. Zajímavýho. Tak jo, teď jsou na řadu vejce. Mission selected, powering up the drop pod. Get on board, team. Ten je rest. Takhle, aha, okej. Okay. Jsem se díval, proč mi nefunguje ten, power attack a jsem to celou dobu dělal blbě. Pravý a pak levý, dohromady. No. Desať duch máme vykantriť. Na to je perfektná ta moja intelligent puška. Ne, sem nechci, sem taky nechci. Kde mám pokoj? Ty jsou jen perky. Teď, co máš splněný, ti to dá na první místo, takže to nemusíš hledat, když tak. OK. Ty milestone. Jo, to je dobrý. To nemusím proklikávat úplně troglodit. Ne, že bych to teď teda udělal. Tady. Holy smokes. Nice. Jsem zrzavej popros. By the way, zkúšam to perk combo, ktoré si minule hovoril. Ten Iron Will spolu s tým vampírom. A je to perfektné. Jo, jo. Dokážeš save note situaci. Dámy a pánové, jsou tady vousy, který se jmenují Mocný mrož. I mean, yeah. Není potřeba komentovat. Tak super, teď jsem spokojený se svým vzhledem. Já si můžu koupit ještě kotlety. Zase myslí na jídlo. To by šlo. Jak se to klepe, takový květák. Vous physics je důležitý, stejně jako boobs physics, že jo, v určitých hrách? Samozřejmě. Jako, tohle se nelíbí. Rock and stone in a heart. Rock and stone, guys. Nebudem teda co, tady teda, je to ta mise s vajíčkama zase, jo? Okej. Fakt, jeskyní pijavice z vás nemají takový strach, jako vy z nich. Okej. Okay. Jako 5 kilometrů pod zemí? Jo, hele, tak to si užijte. Musky. Mhm. To je presne to, čo som hovoril. Letajúci poter. Strašne otrávne. Au, nech to nebejt. Co som měl vzít? Trny. A tady je zelený penis, teda. Humanit jsem chtěl říct. Každý to voláme jinak. Lighting up! Take off!
tam hrozný damage. Vole. A podobně. Oni jsou teďka to docela vík k ohni. V téhle zóně. To se mi líbí. A by the way, když najdeš led, jakože je tady všude kolem, tak se dá i plamenometem prostavit. Tak? Jo. Brát to teda žere hroznýho benzínu. A pijavice. Já vůbec nevím, kam jste zmizeli. Já jsem někam spadl. Taky nevím, kde jsem. Ale našel jsem vajíčko. Jo, dobrý. Já jsem právě si říkal, co je ten obrovský hřev. Přesně to vajíčko. Ale no tak. Našel jsem zlato. Našel jsem mozky. Našel jsem děru, do které jsem spadl. No. Já to už nevidím nikdy. No to jsem spadl před chvíli. My vlastně ani nepotřebujeme nepřátelé tady. No. Jenom hromady nepřátelé až. Tamhle nahoře bude asi další vajíčko, co? Vypadá to tak. Máme tu nějaký minerál, tak by tu byl nějaký scout, jo. Který se vě přitahovat. Thank you. Já jsem myslím, že na něj pingoval před chvilkou taky. Aha. Nebo to byl jiný, taky nahoře. To je zlato. Někde vysoko? Třeba platformu? Mhm. Jo, tady je ten samý minerál, kousek vedle. To je zajímavý, že si ty vrtáky přehřejou, i když vrtám v ledu. Tady. Velký chrobak. Island. Nevím zamerať. A nahoře. Co za hřve? Jaký hůlý hrabivec. Ah, vajíčko! Nechajte vajíčka na pokoji. Počkej, ten hlavní důvod, proč jsme tady. Ale až když budeme mít dost nitry. Mně už dochází munici a pomalé, ale jistě. Jsem snad ještě nic nepoužil za munici. Co s ní děláš? Zapíjám všetko, potěr. Fucking grabber. Kde? A já jsem se osvobodil, ale teď nevím, kam zmizel. Mám tady dalšího kamaráda. Tamhle mula. Jaj. Co se to tu děje? To vypotřebuji nitry. A ležím. 80 na jeden drop. 80 už máme. Ležíš tady. Zapadlej v té trávě a není ho vidět. Mhm. Kdybychom mohli fasovat silnější ty generátory štítů. Víš si to upgradenout, víš? Rychleče se ti nabíjá. Kvor se nabíjá. Oh, mozky! Mně by se líbilo, kdyby ten plamenomet uměl udělat jako nějakou vlnu, že to stříklu pod sebe. No. Já jsem jako tak 10 minut už neviděl Mule. Taky si ji zavolám někam. Ne. Asi tu chilluje spokojně. A blbý je? Já ti takto.
To je tohle. Magnit. Až budete volat, tak dejte vědět. Koně ho zavolej, máme jako nitry a nitry. Jo? Okej. Okay. Volám. Stand back, supply pod inbound. Byl by to nějaký další vajíčka, kde jsou? Až tam někde v říti. A jedno? Resupply pod is here. Everybody collect ammunition. Ready to kill some. Hangago, čau, vítej. 57 měsíců resup. Děkuji ti převelice. Vážím si toho. Díky. This place is almost nice compared to last time. 57 měsíců. Je seriózní záležitost. Tady to je. Mám vzít další vajíčko? Do it. Když jsem si vzal trošku munici. Aha. Ne, rovno na mě. No, please no. Kdyby toho nikdo nevšiml, vzal jsem vajíčko. My jsme si to možná nevšimli, ale tyto chlapci, kteří sem lezu z hora, ty to o tom něco tušia. Ty vole, ale tento kanon jich riadně pálí. Ty vole, 57 měsíců. Už je skoro celý rok. Ale jak se dostat z týhle bouřky? Ona tuším přestane sama. O chvíli. Meteoriky. No a meteory. Další. Ještě jednu blžku potřebujeme. A už vidím. Ne, nevidím. Budeme dělat ten meteorit event? Asi jo, co? Jo. Určitě. Je to bonusík. Já teda připojím první. Secondary objective completed. Make it home to collect your bonus. Fajn, že máme vedlejší úkol. Hora, kamoši z hora. Tak už ti přišel šéf, jo? Také něco. Mozgy, výborně. Tu dávno nebolo. Mozky, jakože dorazili i vývojáři, chápu. Máme je připojený oba, nemáme, ne? To těle ještě, ne? Hořím. Ty máš ten grappling hook neobmedzený? A má cooldown. Aha. Ale jinak je neomezený, no. Ten cooldown je většinou to, co tě zabije. Aha. Jsem úplnej slepec? Ne. Tam hore je, no. Uh-huh.
já ho připojím. Nebo... Víš, jak se k němu provrtat. Můžem, můžem ti urobit nějak plošiny. Vývoj her? No, vývoj her je, no. Asi záleží taky jak kde trošku. Ale... Když si čteš o vývoji her, tak velmi často se to dřípnou později, co zůstane k tomu. A tak jsme teda poslední dva roky crunchovali. Platformy? Proč to nejde? Se to nedá tak zatočit? Chci prodloužit tuhle, na který stojím. Nice. Ale nemůžu já ten sloup prostě zbourat? Jako technicky... Ačej, ne, stojí tam teda. Provrtat dolů, ale... Jakože tam tu věc. Jo. Ne? Máš ještě někde municiu? Asi ne. Mně se líbí, že je to tak hardcore kapitalistický, že tedy radši nechají umřít, než aby ti prostě poslali zásoby zadarmo. Tak jo, připojeno. No. Líbí je, že... Budu muset někdo bránit nahoře, tu věc. A tam vyskočím, když tak. Slyším. Jo, už máme vlechy. Má nějaká fialová věc. Je? Aha. Aha, dobré, tak to tam nepůjde. Který se rozbil? I ten dole to vypadá. Oba. Gran. Tyranovi. Jako, to je ono, ten... Byl nezničitelný. Tamhle je takový nějaký fialový šutr, ve kterýho když kopete, tak rozkopete všechno okolo, ale ten šutr zůstane stát. No potom neskôr väčšina zbraní má armor piercing. Upgrade. Oh. To je inžinierové, majú určite. A myslím, že aj Gunner má. Armor piercing upgrade. Excellent work. Now deposit the contents of the meteor and you can get back to your mission. Excellent work. Now deposit the contents of the meteor and you can get back to your mission. Grabbing ammo. Rock pod's meteor has been cracked. Remember to deposit the samples you find inside. Well done. All that's left is to deposit the core samples. Depositing. It's past your expiration date. Now. A jak ty nabíhá, když máš v ruce to divný vajíčko, když ho necháš jako doběhnout, co se stane? Ti kousne, nebo? Můžu to zkusit. Já mám to v plánu. Já už jsem si to vyzkoušel, no, párkrát. Opět jsem v té úžasné díře. Rád nevidím. No, tak. Vyles. Stává mě nahoře, jo. Let's have a look-see, shall we?
Pěkně blbě. Cože máme za úkol? To... Je vajíčka. No, vajíčka. Rok, tam je ten fialový zázrak. Jsem pod něho hodil plošinku. A to žeru na úplně druhou stranu, výborně. Dobrá práce, Mruži. Tabulátor si... a mezeník. Znovu si prokázal, že máš naprosto nulový orientační smysl. No to sa mi páčila jedna taká random mapa. Tady ještě jeden Stroma. Fialový. Kde je? Aha, z druhé strany. Musím trošku bližšie. Dostať, jo. Žádný vejce nevidím, to je tamhle. Už to vidím, už vidím. To jsme se tak stretli štyria, ktorí jsme se nevedeli orientovat cez tu mapu. A bola to ultra komplex mapa, hej, jaskyňa. Trvalo nám 45 minut, kým jsme dokončili mapu. Obťažnosť level 2. A to iba preto, lebo 30 minut jsme bludili. Ale co tu mám? To. Pajíčko? Compressed gold. Když na to klikneš, co to bylo? Tak ti řekneme, jsme bohatí. To je jako nějaký mega drahý zlato, jo? TikTok team, we're not getting any younger here. Jo, jo. Do mule s ním, když tak. 191. OK, to byly 200 zlata. Mně se u toho drillera líbí. Tak prostě když neexistuje cesta, tak on si prostě vyrobí. U Gunnera zase zvyknem robiť pri end eventoch to, že si natiahnem niekde tie lanovky a vozím sa na lanovke. Tam a späť, tam a späť. A väčšinou nepriatelia, pokiaľ neprídu tí letajúci, tak na teba nie to safe. Ďalš mi platformu tady u toho vejce, když tak? Jo. A ja som u nej už. Tohle je iný ešte. U tohohle. Aha, sorry. Tu, kde by to mohlo ísť? Ten? Kde? Bejš klidně, ve prostřed. OK. Au! Bacha mozky. Děkuji. To by zraví, jak ty je z Ninja Koritnaček. Ten jeden, čo tam mal ten... Vieš, také velké tělo a v strede mal len mozok. Alebo jak to bolo? Ja, hlava, to byl, to bolo. Jak on se jmenoval. No. To jsou ninja korytnačky, zní hrozně divně. Mrzlo mi afro, takhle by to teda nešlo. A? Laser, ukazovátko. A kosí jich to luxusně. Problém je... Koukám, no. Ale Pretorian. Ale je to ammo hungry brutálně. Mít kryogranát v téhle oblasti není moc užitečný. Jo takhle, ono když vlezeš tady do toho, jak je tady ta pára, tak ti to rozmrazí. Jo. Mord? Dívajíčko, a kde je mula? Ale sypu do muly poslední vajíčko, jo? Tady jsou ještě meteory, ty dva, malý. Tam něco není. Jsi rovnou zavolal dropod? Já ne. Ale jeden by se vyšel, nemám ukazovátku. Droppod has arrived. The mule has been called back. A on je tady naštěstí. Droppod departing in T-minus 5. V podstatě tam, kde jsme začali.
tady vidu spoza, spoza rohu vyjede ten vláček prostě. Ty meteority si prozkoumal Turku? Jo, jo. Bylo tam něco? Nic tam nebylo. Oh. Snad všechny, nevím. Počkej, to je odvoz až za pět minut, ne, dobrý. A to inženýrová inteligentná puška je těž velmi dobrá. To ukazovátko? Ne, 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 to je sekundár zbraň a primárna zbraň. Robí to také pole zameriavace. Držíš ľavé tlačítko na myši. No. Zameria to určitý počet nepriateľov na určitý počet rán, záleží od toho, jak to mene, a potom to iba pustí ľavé tlačítko. Mm-hmm. A strieľa to navádzané strely. OK. Preto mám 228 zabitých. Dva tisíce expů na level, 1700. Tak vyzvednutí, výborně. No, teď je otázka. Teď toho polního medika si dám. Rychleji, proč ne? Nové lokální rafinace komplexitva. Občas je tam překlad jako ještě víc zmatečný, než kdyby to člověk hrál, to já nevím, ve francouzštině třeba, nebo v nějakém podobném mrtvém jazyce. Je to tak. No a jsem si unlockal skillin v tom battle passe. Velmi pěkný. What an improvement! Mám runovou pušku. Oh. Mm-hmm. Potáž rychleji, cka. Víš to, já do toho battle passu se musím podívat ještě. I like scrip. A vyzerá to úplně jinak, než to zobrazuje ten battle pass. Reklamuj. Point extraction, to jsme ještě nedělali, myslím. This is gonna make me look so fancy. Drop pod is ready. Time to leave. Jo? Já jsem si koupil nové. Ale? A když si dám brýle, tak musím být plešatý, jo? To máš kúpené, ináč nájdeš v tých wardrobách, pri miestnostiach. Jo, takhle. Čau, Libore, ahoj. Čau. Vítám tě tu znovu večer. Hele, než to startne, tak si pofrem odskočím, takže mi tady zatím bavte chat, tak se úplně neunuděj. No, to si teda nechal. Hovorčejným no. Ľuďom. Když jsme zvládli bavit chat, tak máme vlastně streamy. Přesně tak. Musím si ještě trošku ten battle pass poanlokovat. Jsou tam skiny na krompáče. I na krompáče? Mhm. Ale to je tak, že v každém riadku máš jeden. Jeden kusok. A vidím jenom zbraně, to jo? Víš čo, v sezóně, v Battle Passe vyslo... Jo, přímo tady, jasně. Tři? Ano. Jo, dole. Jasně. No, ty jo, tam jsem strašně... pozadu.
25. mám teprve. No tak já jsem 22. Čiže... Vedeš. All right, miners. Butts and seats. Ono to ide veľmi rýchlo, hlavne keď plníš tie zakázky, tie misie, ktoré máš tam. Presne. Tie battle passové. Hej, no, ja, ty meteority a tak. No. Ja tu mám 5 misií ako vrtač nebo prúskumník. Hlavne, že hrajem inžiniera, alebo... Ale klidně si to switchnu, jestli chceš. Já hraju jenom, protože byl... Nechaj tak. Nemám tam, věš, nič unlocknuté a nevěděl by som to hrát. Nikdy není pozdě začít unlockovat. Jasný. Ale já si užívám vy tuněného inženýra. Chápu. Jdem na to? Můžem. Všichni ready? Ale tip na pračku a sporák, to ti asi nedám, no. Máme pračku od LG a jsme s ním docela spokojení, tady jediný, co ti řeknu. Já mám Hoover a těž jsem spokojený. Co? Hoover, to je nějaká USA. Americká pračka. No, vždycky, když dopadne, tak mu to zahraje americkou hymnu. Nejhorší je to při trojhodinovém programe. Trochu se trošku omrzí. A taky se dožaduje práva vlastně zbraň? To už přijde s guľometom. Jo. Takže je to jak pan Žižka. Posoudruh Žižka. A víš co to? A prádlo do sušičky ti nosí holohlavej orel. Musíš si koupit tento rybářský lístok po volenku. Strašně to žere ryby. A mrazené lososy z Kauflandu to nechce. Nice, rovno privítanie. OK. Jsme se necítili tak vítáně. Ty vole, ale zovšaďa lezu. Dobrý je, že když jich je tady tolik, tak prostě pustíš ten plamenomet a random koukáš kolem sebe. Hej, to robím s tím ukazovátkom. Takže hořej spoluhráči tě nezajímá moc. Tuhle situaci. Já nemám spoluhráče, jenom kolegy. Já nevím, jestli to mám brát jako... Jak to mám brát? Ale ber to jak chceš, to jsme si vyjednali v odborech. Je to... Karma? Já jsem, no, jako jo, no. Ale je tam Glyphid Detonator. Ten jich nějako boostuje, že? Jo. Ten fialový velký. Jo, ten Warden je boostuje dobrý, ale ten Detonator... Možná něm pracujem s ukazovátkom. Do kterého mám posledních 30 nabojů, výborně. Já jsem měl zcela jasnou představu o tom, kam se chci dostat. A jak jsem se ztratil v tom vrtání. Myslíš v životě? Ano. Počkej, to je... No dobrý, není to Golden. Je to Golden, nebo není to Golden? No, vyzerá to tak. Protože jestli je Golden, tak by bylo tak dobrý ho někam zatáhnout. Ale kam? Jaj. Tu. Třeba ne. Klidně tam. No tak polez sem. Pojď. Ještě trošku. Ale ne do okola. Sem. Jaký je problém, když je to golden? No, budeme we're rich. Rich. Rich bitch. Tak ho zatáhn... Nebo tady ho zatáhnout. Kdyby se na mě otočil, jak já se obětuju, ale... Nestřelat, nezabijte ho. Pojď. Nech vleze někam, do jaskyně. Zapte ho až to, mě. No, teraz můžeme? Jo. Jej. Yes. A hodina kopáňa. A hodina kopáňa před námi. Mi líto, že se Terok obětoval a že kvůli, že z něj nic nezbylo a nemůžem ho teda zvednout. Aha. No, ještě Iron Girl. Mondy se chce dělit mezi troch. Máte jinou nevýhodu, hlásí to každou špinavou ponožku rovnou do centrály NSA.
Jo, no. Problém je, že tu nemáme mulu v téhle misi. Oh, no. Počkej, my nemáme mulu? Tady máme Minehead. Aha. No tak, tam tu urobím nějakou plošinku. Alebo může aj... Já to toho. Plošinku bude rychlejšia. No, a máme tady cestičku přímo k tomu? A nebo mi můžeš zastavit tou plošinkou. To zní jako awesome idea. Možná i 9. To je Terok? No, hele, Terok je... A toho bys mohl znát, ne? Terok tu není. A Terok je scout jinak. Čau, tako. Když to zlato s drillerem celé obkopeš, spadne to vše najednou. Tak, jo, ale to si musíš dát tak jako 2 dny práce. Jako zajímavá idea. To musíš fakt obkopat, ale úplně celý. Jo. Já to nevím, jestli mám benzín. Dal jsem tu nějakou nitru. Nebudem ti klamat, že ne? Na nitře se pracuje. Maličko. Pomalu. Tady něco někdy žere, a nevím co a kde. Oni to žere přes to zlato. Nestá mi tu textury trošku. Nespolupracujú. To mi asi jediné na tom vadí. To ono. A tak ono pořád to studio, co to dělá, je jako maličkatý, ne? Ono to nebude zase tak dlouho trvat, já už to mám skoro hotový. OK. Neudělal úplně chytře toto. Už mi došel benzín. Chytně toho spodku. Je to nesmírně, jako jo, je to taková ta věc, kterou jsi ochotnej dělat jako po práci, když prostě přijdeš z práce a řekneš si, hele, oh no. Máme sbírat jinak modrý kameny velký. Já to tady nevěděl. Teda pálím plamenometem, ale... Chceš, že to roztopíš to zlato? Ne, ten led okolo toho. Aha. Je co, když pod to zlato hodím C4? Dělá to něco? Kdo ví? Odpálí to zlato. No ale tak pozor, pozor. No to teda nie. Máme tu nitru? Máme. Jo. Máme. Moje hlavní náplň. Jak jsem zažil prvníka toho zlatého, tak jsme natěžili cez 3000 zlata. Škoda, že nebyl ten Pots of Gold drink. To zdvojnásobuje zlato. To bylo hodně hustý. No já si teda zavolám to, jo? Drop pod. Jo. Já už jsem těž bez municie, tak ne. I think I'm dead.
But why? Supplies are on the way. Why no? Vysím na tom, na grappling hůrku, ale mám yeah. cooldown. Yeah. To se nechal yeah. doplnit. Štíty. Zase se sem válí potěra. Lud chrobak, smutný. Nestojí mi za to, aby som ho zabíjal. Prvý je. Tam nahoře už pak není led, ale pevná skála. Hej. Jak to jde? Pěkně blbě. Getting more ammo. A jak mám mizerný orientační smysl? Vždycky někam prokopu a vůbec nevím, kam jsem se prokopal. Jsem se propal stropem, ale našel jsem zlato, další, velký. Takže cílem této mise je dostat co nejvíc zlata. Obviously. Asi, nahoře je to asi odkopaný, tak to jenom podkopat. Dělko, pozdravuj, muže! Pit, umři! Dobrý brouci. Jo, byrokracie. Já jsem mrtvej. To možná Inkvi, toho se budeme skládat na to, abychom ti sehnali nový bydlení, ne? Tak to tak poslouchám. Děláme tady to, sbírku na Inkviho. Dík. Ješ. To mě baví, já jsem se měl narodit jako skaven. Víš tady prostě házet tyho chaotitovej kouč a být vlastně spokojený. Mimochodem, koukal jsem, že do Total War Warhammeru 3 vyšly ty Chaos Dwarfové. Koukal jsem na nějaký gameplay a vypadají zatraceně dobře teda. To šlo jen vintu v někdy v apríli. A? 22 alebo tak. A? Můžu mít, jsou nějaký gameplay z bety už, ne? Co takovýho? No, ty čo mají ne? Early Access. Jo. No, tak jsem to celý odkopal. Někde to drží. Tu. Kde? Je to ještě zase ulepené. Ale... Asi ten nějaký živý bordel tu je. Sorry,
Tak mi to přijde celkem odkopaný a nic. Teď jí vedla a slyší, no tak to jsem rád. Okej. No tak vám nevím, přátelé. Ještě. A je to. A už to vám pozběrať. Jako pořád si skoro říkám, že ekonomičtější a rychlejší by bylo to normálně odkopat, ale... Nepochybně. Ale takhle je to stylový, když to celý vybouchne a spadne. Jo, my tady jenom v té misi nazbíráme víc zlata, než za celou tu dobu předtím, jako. Když tak tady je zlato nahoře. Kdyby tam byla nějaká platforma. Okay. To jsem se snažil vidím. Provrtat, pak jsem se ztratil. Dík. C4 je taky cesta. A jako C4 určitě je, ale to úplně taky není všemocná. Na tady třeba na ty ledový mapy by byla super nějaká napalmová C4, víš co, že tam prostě hodíš a ono to vybouchne a pod tím to bude hořet. To je super. Když se tu rozpráváme o amerických práčkách a ty už myslíš na napalm. Tak všechno asi co? OK. Mhm. Secondary objective completed. Now finish the job. A to je jako jídio, nakonec. Tak to je brzy, no. S tím problém neměl teda. 11 zlot? Tak to je dobrý, ne? No a teď teda co máme dělat? Ty šutry velký. Už tady ty modrý šutry. Tamhle třeba. Ty je máme na mape? A ne, to musíme najít podle toho, co je... Na stejně, oni svítějí. Když je neosvítím světlicí, tak svítějí jako víc, ale... Na toto. Oni jsou aj tak... Nějaký jsem naházel dolů předtím, oni jsou, aj tak viditelné na stěně takými malými modrými kryštálikmi, že? Jo, přesně. Mám nitru trošku. No, když oni ty tvoje světlice svítí modře. Světlice nezběráme. Taky malý. Či potřebujeme jeden. Nemůžeme ale odlít z ušrotu. Ale no, zase no, mozgy. Au. Nechajte ma. No, tak ma shodili dole. Zachráníme tě, neboj. A nebo ne, a bude víc zlata pro nás. To jsem hodil tu výbušninu. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Já jsem... Tak, aha. Dobře, já jsem tam hodil jen ty droníky svoje. A ty mozgy. Tak ještě. Aha. Dronou. I'm out. Prej. Kde jsi? Of ammo. Aha. No, to už za chvilku je. Já jsem hapen zíbite. Teda... Proč já se vždycky snažím střílet tou zbraní, kde nemám ammo? Ale za 5 vteřin znovu. Aizlik, jak si pred seba dá tie nohy, aby som do neho ustrelil do armoru na nohách na predných. Tak ještě jinko, bydlíte v nějakým památkově chráněném baráku, ne? Nebo v něčem takovým. Taky bydleli v památkově chráněném bývalým pornostudiu a bylo to super. Akorát, že nebylo památkově chráněné. Bylo, ne? Tam ale zůstali tam herečky.
Na Vinohradech jsou všechny ty baráky. Podle mě. No dobře, no. Jakože zvenku asi, jo. Tady nějaká modrá. Tvítící. Ne? No počkej. Ono i zevnitř, jo, na některých místech Prahy. Tehda Petrovi zakázali novou vanu do koupelny, protože by to kazilo rozhled z Petřínský rozhledny. Památkáři. Jo, jo. Rozhled z vany. Ano. Poletnost. Tak ale máme to? Tadle hra je dobrá, že to jako polechtá i tvoje jako Diablo choutky, víš co? Když střílíš tou semi-autopistolkou, tak tu myš prostě uklikáš. Mám tu přijíždí za dvě minutky, OK. I was born ready. Mně se líbí, jak ten driller dělá prostě pí hezký tunely, jo. Mimochodem, ten roku ty hraješ Satisfactory, viď? Jo, jo. Jak pokročili s tím dedikovaným serverem? Ale my na něm hrajem a má to nějaký svý mouchy. Ale máme tam skoro 300 hodinovou mapu a v pohodě. Pokročili s ním dost. Je to pořád experimental jakož as shit, ale opa, dá se to hrát. Jo. Já si pořád pohrávám s myšlenkou, pro děti chci dělat Minecraft server doma, takže bych vedle toho rozjel ještě toto a možná budu mít teďko jako kompa navíc. Jako tak my jeden server, pokud by to bylo jen tak for friends, tak máme. A klidně se můžeš připojit. Jo, no já jsem myslel spíš pustit to na streamu do světa, víš? Jo. A nebo? Na tohle. Není to moc náročný. Jo. Holy shit, když ho trefíš do toho zadku. To dá takový damage. Mhm. Jo, jo. To je weak spot, ty to ještě tak je to pecka. Nevypouští potom smrady. Až ho zabiješ weak spotem. Okay. A neskôr máš těž upgrady, že do weak spotov dáš větší damage. To na té svý pušce mám, ty. To jsou potom velký čočky. Ready to blow. Drop pod en route, hang in there. Zovátko. Tak dole v tunelu tam udělal hroznou šílenou past, jo. Na nás? Jako může bejt. Už se v tom vidím totiž to. A když tam vejdeš, já ti ukážu, koukej. To jsem nejprve musel vědět, kde jsi ty. U toho tunelu. Aha, tam jsi. Tady? No, když tam skočíš. Aha. Radši nebudem tam skákat. A lanouka. My tady musíme kupovat drop pod prostě za takových peněz a oni tady nechají celou tu plošinu. A to ještě neseme tonu zlata domů. To jo, ale o tom naši corporate overlords nemusí vědět, že jo? Jdem odpálit! Tak tu nemáme nějakého bonzáka. Když já jsem tady plánoval, jak tu C4 hodím před ty vrata, ve chvíli, kdy poletíme nahoru, tak ji bouchnu a bude to úplně jako epický odchod. Jsem prostě frajer, takový bopros, to je... Já jsem si říkal, jak to, že jsem umřel jednou. Já jsem se vlastně obětovával. Obětoval ses pro naše zlato. Příště, když tak můžeme udělat to, že ty se
provrtáš někam do skály. A vybouchneme ho tam. No. A čím víc jakoby horniny on vybouchne, tím víc zlata z něj je. No, já zvládnu asi ještě jednu misi. Pak vás opustím. Máme všechny. Tady Liquid Morkite misi. Ne, to je, tak, to je to rafinérka, ne? Jo. Tak jo. A nebo můžeme něco jiného. Máme tento? Drill Dozer? Escort Duty? Tam je low oxygen, to nechci. Jsem hledal něco jako... Industrial Sabotage. Třeba. Je taky hustý. Omega. Právě jsem si odemk neurotoxinový granát. Je na něm napsáno vysoce hořlavé. To prostě potřebuji zkusit. Escort Duty. Ale můžem tu Escort Duty. Já tu mám jeden, který nie je low oxygen. Že jo, je tady no. Ale můj nemá low oxygen. No, já jsem taky našel jeden. Aha, no, super. Je to ten. Pojďme na to. Tak tam vyberte nějakou misi, jdem. Se bude patit každému. Kolosální díra. Rock and stone. Jak se říká o brožích, že když skloní hlavu, tak si propíchnou hrudník. To jsem si nepočul. No, je o tom dokonce nějaký vtip, myslím v Simpsonech to bylo, nebo v South Parku, nebo v něčem. A já si tak jako říkám, jestli když trpaslík zasalutuje s krumpáčem v ruce, jestli to bude mít podobný efekt. Na něj možná ne, ale na jeho kamarády. Get ready to rumble! This time we're after an Omeron Heartstone. In order to extract it, we're sending in an autonomous drill dozer to support you. The drill dozer will automatically home in on the Heartstone, so your job will be to escort it and keep it running. Good luck, Miners. Nejdůležitější na téhle misi je ho zachránit na konci. Teda spoiler, solo. Čko to náží nákladní modul. Co? Opustit. Jo? Ale tamhle je zlato. Jak je to ve vzduchu. Gold. Nepovedlo se. Co na dřív uměl? Tam plošinka, při zlatě. Tohle nitra? Ne. To to tu? Je potom palivo do bulldozera. Aspoň do drill dozera. Vyplatí se nazbírat celo předem? Nedá se, myslím, že to potřebuješ... To nazval kanister. Tady můžu dát do kapsy. Já to pouštím, jo? Bohužel. Holy hell. Teď to půjdu znova. Taková T-34-85. A na vrchu sedí R2-D2.
sensor is en route to the Hearthstone. Expect heavy resistance. A jo. It's our job to keep the drill dozer running. If only I could. To je příjemný autíčko tohle. Keep the dozer safe. A teraz ho bránit. Lock and load it. Takový no, veták máš mít. Jako to by se mi líbilo, no. To by se mi líbilo, tyjo, tohle to rozložit a... Zlato. Kropa. A kdo? To je kytka, musel pomagil. No přesně takovýhle věci jsme stavili ve Space Engineers, tyjo. To bylo na tohle to dobrý. Mimochodem čete, kdo jste nikdy nehráli Space Engineers, je to od českého studia. Je to od českého studia, v podstatě to mají jako takový vedlejšáček, dá se říct. A ta hra je naprosto geniální, pokud máte lidi, se kterými to můžete hrát. The drill dozer has stopped. Fuel canisters are all dry as bone. Refill them and we will have the show on the road again soon. To žere jak průměrný americký pick-up. No. Tady je zlato. Hej tu. Tu je nitra. Ono to fakt jako těží tím kanistrem, aha. Mhm. Okej. Okay. To je zajímavý nápad. Brouci tím nějaký žít nejdou. Au, Irene. Hele, daří. Potřeba opravovat toho tanka. Aha. Tank opravuje. To má čas, kde tu zlato. Pretorian. Kde? Ale no tak. Ustřelil jsem na něj aspoň plošinku. Tak máme sbírat ještě ty varlota. Mhm. Akorát, že jsem zatím ještě ani jedno neviděl. Já už jsem jedno dones. A vidím. Ale to je tak všechno. Musím říct, že zpětným za to mě fakt mrzí, že jsme se týhle hře nevěnovali dřív. Pozri, lepší neskoro jak nikdy. To je pravda. Zase teď, vem si, kdyby ses věnoval dřív, tak už ji máš jakoby rozehranou, ohranou. Není to tak zajímavý. To je pravda, no. Je spadlo to vajce. Takže jsem zastavil vajce, ale vůbec nespadlo dole. No, tam zostalo hore vysedí. Naznačuji, že v této hře je nějaký bug? Ani ne. Chyba několik úrovní jaskyně. A nerobí to dobrotu tomu mojemu orientačnému zmyslu. prosím tě, Irene, netuším, jestli a kolik přidali kontentu. Já to hraju prvně. Ale na tuhle otázku ti asi odpovíte rok. Jakože záleží za jak dlouho, jak jsi to naposled hrál. Takže od té doby, co to vyšlo, tak rozhodně ta hra je mnohem lepší.
nový brouci, nový mapy, mise, hádám. Já jsem to úplně od začátku nehrál, takže ti neřeknu co všechno úplně, ale... Sezóny tady přidali ze Season Passem. Já nějaký vrtulník za mnou jde. Hilfe. Je to i solo, je to hratelný i solo, nemusíš to hrát nutně v partě. Dík. Akorát samozřejmě v té partě to má jako spoustu benefitů, třeba to, že si trpaslíci prostě doplňujou, že jo. Moc daleko támhle to palivo. Takže jako hratelný solo to je, nebo jako jde to, otázka je, jak moc to bude zábavný, no. Protože musíš hodně, podle mě, improvizovat. Máš k pomoci takového mini robota, takže jako zábava to je. Není to tak, že bys si nedokázal spoustu věcí. Oh. To tu máme. Co to je? Data depozit. Kovací modul, jo. Musíme to vymajnit. V odzovkách. Hej. Já usedli Dragon, ahoj. Teda nemusíme, ale chceme. A tady ty už jsou všechny jako vysoko, podle mě už tady to bude na té roka, asi spíš. Ten zbytek toho paliva. No já to úplně to palivo jako nevytvořím, víš co? Jo, ty já se nehukneš s tím nahoru. Když potřeba se přitáhnout s tím, no. Jo. Ale zavolal bych supply pod, protože už jsem bez... Tu máme ten dropik, že? To říkáš na zrušení E3. Ale a ty mě to nepřekvapuje. Farba. Protože za mě byla E3 něco, co už dávno nesplňovalo ten původní smysl. A už to teď jako... Asi to jako ničemu nevadí, no. To je. Tero, co je toto? Jsem ještě neviděl. Co to je za obří vejce? No. Ale... Nevím, ale ten hacking věc... Jo. Už ho volám. Bychom to mohli udělat, já si nejsem jistý teďka, co to je přesně. Jo, tam byl máme těž nějaký dropík. Jsem zavolal modul. Aha, někdo to neopravuje. Mhm. Přišli jsme jeden pás. Já jsem pořád nepochopil, jak se to opravuje. Tady to, jak vidíš, tady to, tak to, je, to se upravuje a to je teďka rozbitý. Už teďka na druhé straně bude mít plát na opravování. Ten hacking věc, co zavolával někde? Už jsem ho zavolal, ale nevidím ho. Fantasma, ale tuším, co je fantasmafobie. Kde je? Tamhle. Toto jeho show nám je na něčo? No. Které? Foil show. Ještě nemáme, no, jasné. Nemáme palivo na full, ale zatiaľ ho asi neviem. Musíme ho potom spustiť, keď ho dotankujeme. Nemusíme ho spustiť. Takže on sa spustí sám, hej, automaticky. Jo, takhle. Je tam tlačítko, takže okay. Je to na nás. Okej.
No tak potom, hej, ještě potřebujeme, akorát třeba najít kanister, někde tu byl zahoděný. Tady je. Akorát já už jsem nemohl najít žádný palivo. Aha, to musím mrknout, hoď mi to na Discord, když taky tady. Poprosím. Oh, jsem zasíťovaný. Kde tu je tento pavuk? Kradma. What? Je, tu je hore. Já jsem chtěl zkusit ten granát vlastně. Mecha robot. We got bogeys on the hacking drone. The grenade! Taková bolest všude. Hey. Jako, začíná to být docela problém. Ještě kdo hryta. Štám, dobrý. Maxi, time to get back to work. The hacking drone is at it again. Jo, to chtěl ten robot. Ten robot se těž dá hacknout, tuším. Hacking drone under attack. Máme někde zásobovací modul? Mali jsme, ale už je asi vyžratý. The tin cat is surely hungry. The hacking drone is under attack. Keep it safe so it can work. Feel much better now. Hacking has been interrupted. Doplním HPčka aspoň. Já uděku na dver. Remake TR. Jo, hele, o tom mluví hodně. Já se teda přiznám k tomu, že jsem Resident Evila nikdy jsem tomu nepropadl, nikdy jsem to v podstatě nehrál. A vím, jak se teda ta hraje, vím, jak to vypadá. Jí, Pretorian. Ale nikdy jsem to, ale všeobecně všichni tvrdí, jak je to vlastně hrozně super. Hm? Už došla náboje do pistolky, tyjo. Nemáme ani na dropu, máme? A nevím. A hodím. Můžeme zavolat. Jedna nitra nám chyba, chlapci. Nemá někdo u seba? Už máme zavoláno. Aha, okej. Okay. Trošku světla. To co je z toho hackingu vůbec? No, už tu máme dropík. Cuba. Do Mule, no. A když to pošleš do Mule. Datový článek, jeden. Musíme dořešit ten benzín. Jste někdo nějaký viděl? Tu nad náma. Jo, tak... No? Po platformovat trošku. Jo, těsně vedle. Musíš udělat jako postupně platformy, abych tam... Nebo mi to někdo takhle vyhoďte. Aha. To zkusím chytit. No, vezmeš to? Děkujem. Aha. Ale tady je když tak cesta. Ještě raz? Aha, dáme. Už má cestu. O ne. Nebude tady fungovat stejný trik jako s tím zlatem? Kam jsi to udělal?
Já nevím. Už tohle. Dej to na zemi. Já to už nevidím. Tamhle to mají na zemi. A tam je vajce. Ještě potřebuju. Trošku. A je tady ještě? Ne. Tamhle je. Když ho můžete tady taky na zemi nějakej, provrtaný. Tady tu je. Dobrý, máme plno. Super. Zapínám. Obzerajte se po vajcích. A tu ještě nitra. Je to nitra? Je to nitra. To ještě budeme potřebovat. Je pro ní. Ten problém je v tom, že nám drill dozer z veselou odjíždí. Tak ještě i téněm na tom doběhnu. Právě Irene, to jsme si tady říkali, že jo, že ta integrace s Twitchem, podobně jako to měl Vermintide, by týhle hře extrémně prospěla. A on jako čím je, je poškozenější, tím je pomalejší, jo? Ne. Nebo nevím o tom, že by zpomalovala. Tak máme raz, dva, tři, čtyři, čtvrtý rychlost z pětích. Aha. Tam v té grafice drill dozerovej. Čelné. Resident Evil 1. Lasere. Uj, ty pavouci jsou pak hnusný. No, nitra. Nemáš rád pavouky? No. Vato. Tady to bylo taky hezký. Málem přišli jeho druhou stranu, to jo. Pozitivní je, že už jsme tu. Jo, ale tu jsme dělali, tu jsme dělali tolikrát. Tak pořádně těž holka. Rád si myslím, že budeme muset řešit ještě jednou palivo, teda. Jo, jo, nitra tady je. The drill dozer has reached the heartstone. Press the button on the dozer and start the extraction when you're ready. Jo? Počkej, počkej. Zkusme vyťažit najprv všetko okolo. Lebo potom budeme muset velmi intenzivně bránit. Ještě nějaké vajíčka by se mohli ponacházet. No, chybají tři. Tak, já si vezmu to. Nitra tady? Nitra se bude hodit. Oh. Tam jsou vejce.
Někoho jsem tam podpálil, pardon. Nevadí. Doretta can really use armor. Anybody knows why it's called Doretta? Nějaké heltíky. Mně se líbí, jak prostě mají ty jednotlivý stroje svůj vlastní charakter. To je super. Machine Spirit. Ano. Bude mít ještě minimálně na dva další drop pody. Supply pody. Nice. No, ale já jsem zrovna, at Machine Spirit, já jsem zrovna o tom nedávno přemýšlel. A říkal jsem si, že kdyby se lidstvo dostalo do tohohle stavu, kde má vlastně spoustu technologie, o který nerozumí, jako, protože že jo, veškerý vědění se v podstatě ztratilo po konci Dark Age of Technology, že se to vlastně velmi pravděpodobně takhle stane, že se prostě vrátí zpátky k náboženství a budou ty stroje uctívat jako svýho boha v podstatě. Ha. Čau. Čau. Mě najdeme ještě dvě gule? Jo, máme. Máme? Jsem dvě hodil dolů tady. Ah, super. Jsem si všechny přeběhnul. Mm-hmm. Předběhnul těm koulím. Se můžem? To nevidím nic dalšího. OK. Tím vádem. Doplnit municiu. Před fightom. Nebo jo, robot a... Aha. Oskar je dobrý, a ono jako bez nějaký takovýhle pomoci by ta hra byla podle mě nedatelná, takýž v mnoha ohledech. Jednotlivý ty mise, tam se prostě počítá s tím, že... Tak já to pustím. Jo, to pust. Drilldoze has begun cracking the Omeril shell. If you lose the dozer, you lose the mission, so guard it well against any hostiles. Jakou světlicu tu nemáme? Za chvilku. Já nemám ammo, ale nemám jenom světlicový ammo, zbytek mám. Tak se svičte. Máš baterku. Vyplácám co nejvíc, ať to stojí za to aspoň. A máme tu 3 drop pody, takže easy. Nikdy nevíš. To je pravda. Ale ono to řekne 3 drop pody, ale pro mě jsou to 4 zásobníky. Ta první vlna není tak hrozná. A běžte od toho, jo? Preč. Oh. No. Pro příště. Meteority. Teda Flying Rocks. Když těch Caligulí bude mít víc, přinese nám to něco? Ne. Možná pár expů, ale... Vypadá z těch šutů třeba nitra nebo něco? Myslím, že nič. Jo, jsem dole. Nebuďte dole. Třeba bránit. Děkujem. Ah.
Get ready to protect the drill dozer. Ty vole! Tak to se stát nemuselo. Vem si to, vem si zásoby. Dílné. Ale musím nejprve doplnit. Musím nejprve doplnit věžičku. A vlastně mám tento, Vampire Perk. OK, problem solved. Ahoře dva pretoriáni. Běž potom tu, běž potom tu. Tu mám ho. Pro další vrstva, ne? To zase vybouchne. Jo, připrav si dvrtáky, protože se tady budou spavnovat takový dlouhý... kamenný chapadla, který budou laserovat do retu. Musíme je podkopat. Ale viděl jsem některých lidí hitovat jich do pičiek. Jo, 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 dá se. To těž. Mám se opravit. To tamhle ty, okej. Okay. Ale mě s touto puškou. Attention team, to keep the drill dozer running at full capacity, you need to keep it clear of bugs. Also, we got an incoming swarm. Combat positions, the swarm is here. To jsem nechtěl. A naštěstí, už mám ten perk na to. Dál trčáku, nazdar. Už mám ten perk na to, že můžu deaktivovat ty C4, to je úplně super. Fajně útočí. Tamhle ten... Opravovat. Ačkej, jeden laser. S těma vrtákama se to jako ničí docela samo. Jo jo. Se netrašil. Tam, tam. A dobrý, jak když přes ten laser přeběhneš, tak to nic neudělá. Mami. Nice. Oho. No, její hlavu. Jaký smysl jí tahat sebou? Uvidíš. Let's go. Velu cestu zpět. Pak si ji zapomenout. A nevím, na čem to jsme. Hazard 3 možná? Jo. Proč ta mula stojí? A ona čaká na modu asi, že? Ty jdeš s tím vajcom. A nech se těl? Ale to podle mě nerobí nič. To bol nějaký květok. Já jsem byl a vypadlo z... to. Nedá se ani rozbiť. Aha, I'm in danger. I'm in danger. Alfe, kolikrát jsem ti říkal, že si nemáš rád s těma broučkama. Jo. Prešlo to cez těba? Jo. Prepač. Ale boli tam chrobáky, jeden. On zomrel skôr, než k tomu došel ten laser, ale... To je bezpredmetné. Někdo mi vyrazil hlavu z ruky. To má k sobě přivázaný. Mhm.
Hej, to je pěkné. Open up! Let me in! The mule has docked, initiating launch sequence. Let's go. Musím tu ještě postavit vežičku. Ještě mám 4 granáty. Nevím, hele. Nemyslím. A máme ještě 3,5 minuty. Tak. Vypneme fantoma jedného. No, vypli ho drony. OK. Máme sebou dory, máme. Máme, máme. Jak tam je opřeta ta hlava. No, tak to bylo dobrý. Úspěch. Je tu s náma. Jsem doufal, že se s náma objeví na tomhletom screenu. Je tady, vpravo dole. Krát za tím ovíčkem. Pak replayni, je tam. Tak ti věřím. Věříš mi? Jako občas, většinou toho lituju. To už je tvůj problém. Jako, nespochybnuju. Fix me, please. Rock and roll and stone! Galaxies! I got a perk! Dopneme ještě ty torny. Terminálu volby equipu, jo. Tady? Ne. Tam, kde si vylepšuješ equip. Vypadám takhle debilně. Je vlastně nějaký random nebo něco? Já nevím. Je tohleto, equip? Tady se podívej, na levo od tebe. Fix me, please. OK. OK, to jinak reálně za to nic není, no. Myslím, dobrý, že tohle je dobrý. Zachránili jsme dory. A výborně, ještě explozivnější. Explozivnější C4. No dobrý. Já se jdu teda přehodit do nějakého jako... Cluster granát. Kde se promoutuje? Jsem level 25. No. Do té místnosti, kde jsou sochy. Aha. To je horor. Je, a já už se nepamatuju, jak to probíhalo, jestli nepotřebuješ na to nějaký... No, oni ti řeknou, kam máš jít. Tak, OK. Tak jo, dámy a pánové, kluci a holky, za mě teda všechno. Nevím, jestli kluci budou nadále pokračovat, je to možný. Já vám teda děkuju, že jste tady byli, díky klukům, že jsme si dneska takhle zapařili. To bylo velmi narychlo svolaný a tak. Bylo super. A za mě takhle asi vše. Takže díky moc, byl tady se mnou Terok, Majky a Donank, byla trpasličí parta. A já vám všem teda přeju díky a dobrou noc. Čau.